Naše mateřská společnost v Rakousku SKB před několika lety se rozhodla implementovat manažerský informační systém. Naše společnost Praká Pražská kabelovna byla první, která systém implementovala. Provedli jsme poměrně dlouhodobý výběr a nakonec jsme se rozhodli pro systém ClickView, který u nás implementovala společnost Comix. Naše společnost byla první, která tento systém implementovala. Začali jsme implementovat nejprve prodej, dalším modulem byl výroba a finance a nakonec HR. Společnost Comix provedla implementaci velice rychle, byli jsme velice spokojeni a velkou výhodou tohoto systému je, že je velice flexibilní a hlavně každý nový pracovník se s ním velice rychle seznámí a je schopen s ním okamžitě pracovat. Se spoluprací s firmou Comix jsme byli během celé implementace velice spokojeni.